Dámy a pánové, vítejte na švédském kanále, dneska opět ze Space Engineers a omlouvám se k minulým dílu, jako jsem sliboval save a save tam nebyl, protože na Steamu nefunguje uploadování světa zatím. Dneska jsem to zkoušel zase předtím, než jsem začal natávat video a furt to nejde, takže uvidíme, kdy to bude, kdy se save dočkáte, jestli se nedočkáte až 30. dílu. 40. dílu, protože tohle bylo 30. Já doufám, že jo teda, ale když to prostě na Steamu nepůjde, tak nemám jak jinak to dělat. A jinak než na Steamu to dělat nechci, protože to je naprd. Tak, jak jsem sliboval, tak naši lodičku jsem za kamerou dodělal. My si ji ukážeme. Je krásná, je úžasná a... Ale mám pocit, že v ní... Jo, já jsem si musím nadnout helmu. Mě to nebolelo. Tak, ale teď se nejsem jistý, jak moc v ní máme raket. Takže tady si ji ukážem, samozřejmě. Tady má takhle tři nožičky, samozřejmě povedlo se mi do ní jí nabourat. Do ní nabourat, když jsem jí svářel, tak jsem za svou velkou svářičku tak jsem do ní naboural a tak se trošku rozpala, takže jsem ji ještě opravoval znova. Ale můžete vidět, že jako funguje hezky, já mám pocit, že, čekám, podíváme se schválně jak na tom s raketama. My totiž máme problém s raketama trošičku. Počkat, takže já vůbec nevím, jak se toto jmenuje. Jo, každopádně tohle je všechno, já to odpojím, tak. Jo, ještě bych mohl zapnout baterky. Ale to jsem se udělal takhle do skupiny, abych je mohl zapínat a vypínat najednou. A to jsem si mám pocit udělal i na 500, takže na 500 celý nahodím, celá loď teď běží. Tak. Paráda. Bombový, ježiš, že zapnout jen celý tlumič, aby se mohl hodit. Tak a jo, ono to vidíme dole, máme 888 střel do kulometu a 21 raket. Takže my se podíváme tady 6 raket na každou, v jedný máme 3. A tady máme 3 krabice, což je málo. Jo, já jsem měl totiž nějak problém, jo, já tady nemám anténu. To bych mohl udělat ještě anténu sem, ale tak nevadí. Já jsem totiž měl problém, že my nemáme, my jsme neměli dost surovin, jestli se nepletu. Ono něco chybělo, ne, nechybělo, a na tohle něco chybělo, nechybí nic. No, tak vyrobíme si nějaký zásoby zbraní, ať máme prostě nějakou zásobu do příviště a dneska se, jak jsem slyšel minulý díl, dneska se pokusíme něco zničit. Samozřejmě nejdřív to něco musíme najít a uvidíme, jak uspějem. Asi když neuspějem, tak... No, uvidíme, jak neuspějem. Když ta loď bude prostě slabá, tak ji nechám umřít. A když prostě nějak brutálně failnu, tak si to naštu znova, protože bych nerad, abych o to přišel jenom kvůli nějaké chybě. Samozřejmě. Máme tady baterky, nemáme tady... Teda mám tady reaktor. Ten jsem musel dělat za kamerou. Reaktor. A protože já jsem neměl jak tu loď nastartovat. Já jsem neměl jak do ní dát energii. Ale to jsem nakonec vyřešil tak, že jsem jí připojil na, že jsem ručně odpojil nohy, pak jsem na ní přistál mojí svářečkou malou, tady jsem takhle zarukoval nohou a celou jsem jí zvedl tou svářečkou, pak jsem jí pustil, přiletěl jsem ze spoda, spojil jsem se s ní tady konektorem a tím jsem jí dobil nějakou základní energii, ale ještě předtím, abych vůbec mohl ji připojit, protože když nebyla připojená, když nebyla neměla elektřinu, tak ten konektor byl vyplej, tudíž nefungoval, tak jsem musel tady postavit reaktor a do něj dát něco málo uranu. Takže mám tady 0,98 uranu. Ten generátor je vyplej, reaktor je to prostě nouzovka. Když se vybiju nebo cokoliv, tak to můžu zapnout a můžu ještě s ním někam doletět nebo tak. A baterky mám samozřejmě nabitý, vydrží to 39 dní v klidu, hodinu přímýho letu a tak, je to poměrně slušný a ještě bych chtěl jednu baterku tam přistavit a tu udělat jako záložní, že bych měl jako, hele, vybil jsem se, tak nastartuju záložní baterku a letím a jako je fakt průšvih, došla mi i záložní baterka, tak mám ještě uranu v reaktoru, že to by byla prostě, že bych se nemusel hlídat baterie, prostě dokud bych chtěl, jakmile by mi došla, tak bych nahodil poslední záložní a tu bych doletěl domů. Tak, ale lodička se mi líbí, vypadá líp než ten můj původní, to, co jsme si rozbili minule. A, ale nevypadá tak hezky, jak bych chtěl, ale jako nevadí mi to až tolik. Jinak naše oxygen tanky se stále neplní.
protože se primárně plní oxygen tanky na stanici, takže to ještě není hotový. A to se nejdřív budou muset doplnit, nebo respektive ono, ty oxygen tanky se nejdřív vyprazňují do místností. Takže až budou plní místnosti, tak bude přečerpat. Jo, já ještě zkusím dobrat nějaký ten kulomet, protože jak vidíte, toho nemám moc. Měl jsem to nabitý, mám tři krabice a mám, ke všemu já mám nabitý jenom v jednom kulometu. Takže my zkusíme tady nějak líp si sednout, přistát. Pak, jo, aha, dobře, přistát. Tak, přistáno. A teď on by se měl doplnit automaticky, se nepletu. Jo, a já se budu muset ještě pojmenovat, no. Rakety, jo, už vidíte, že se mi to doplnilo, všude jich je 6. Což nevím, jestli je maximum. Jak se tohle jmenuje? Kontejner na střely. Takže 26, nemůžu jich tam dát víc, můžu jich dát až 12, ono je to dává půlku. Nevím, proč to dává půlku. Už páně, budeme to mít plný, že jo? A teď je dotační kulomet. To dáme taky všechno, 11 je maximum. Jo, asi jo. Tak tam to dáme 11, to je pořádný. Tak, pustý. Líbí se mi to. Utrhni se. Nenabourat. Tak, hezký. Hezký, máme to plně nabitý. Takže teď máme 6000 střel kulometů, můžeme to schválně vyzkoušet. Jo, já mám vypínám střely čtyřkou, takže teď jsem je zapol a můžu vyzkoušet. A jdem na to. Oh yeah. Ale ubývají hodně rychle, když se podíváte, tak jako stovku vystřelit není vůbec těžký. A zkusíme rakety. To je super. Tak a teď počkáme, než se nám naspawnuje nějaká loď, kterou by se mohli rozstřílet. Já teda vypnu zase zbraně, protože nechci tady střílet do svých lodí. A zkusíme vymyslet, co budeme dělat teďkon. Tak, my jsme chtěli už delší dobu všechny tady věci předělávat na... Tyhle věci předělávat na baterky. To se ještě teď dít asi nebude, protože se mi do toho žalostně nechce. Ale bylo by možná fajn konečně dodělat spodek základny, nebo možná tenhle ten vršek. Ale ten je ještě v pohodě. A ten spodek, protože tady máme ještě nedodělané trubky a mohla by možná být celkem fajn to dodělat, protože jak vidíte, tak to používám občas. Ne, řezák nechci, chci svářečku. Protože třeba teď jsem tím způsobem doplňoval Kde jsem dezorientován. Kde je právě to finky? Třeba teď jsem tím doplňoval munici do naší stíhačky, že jo? Do našeho bombardéru, nebo jak to nazvat. Takže by to mohlo, já se podívám do inventáře, máme dost věcí, máme snad dost věcí, když tak v hangáru můžeme když tak zarokovat a dobrat to. Tak, letíme. Dobře, uklidíme to a pokusíme se podívat dovnitř. Máme zapíst světla? Tak, teď máme zapíst světla, vidíme líp. A tam začneme. Zapnout. Svářej. Jak jsem daleko? Možná to nedat naboural. Tak, paráda. My to máme spojený přes konektor? Ne, nemáme. Ne, mi co došlo? No, tak to bylo rychlý. Tak já se jdu podívat, co tam došlo. Aha, tady je to poškozený, nebo se mi to zdá? Ne, to je jen to světlo, tak uvidí mě. Tak, co nám tady chybí? Ocelový pláty, dobře. Vemem si ocelový pláty. Svářečka, dálkové ovládání. Tak. A vemem si ocelové pláty. Tamhle zadokujeme, máme se čtyřku přistávací kameru, nějak líp se nakloníme. Tak, kde to je? Tady to je, bomba.
A jsme tady. Tak, dobrý, připojujeme pětkou. Připojit. A jdem doplňovat. Jdem doplňovat do naší svářečky. Naší svářečky jdem dávat ocelový pláty, protože se tak hoděj. Tak, to by mělo stačit nějakou chvilku, takže pětkou odpojíme. Já se ještě podívám, jestli tady nechybí třeba něco víc. Nejen ocelový pláty a tamhle dole. Funk, to je postavený a tamhle to taky postavený. Dobře, tak dejme tomu, že to je všechno, snad. Jak já jsem na tom s baterkou, s kyslíkem a energií, poměrně slušný. Tak jo, svářečka, dálkové ovládání, ovládat kamera a letíme. Je. Yeah. Tak. Jdeme na to svářet. Jinak baterky mají ohromnou výhodu oproti reaktoru. A to, že já třeba tady jsem schopný to přetížit. Třeba teďkon chvilkama to je prostě přetížený, vidíte, využití energie. Protože ten jeden malý reaktůrek nezvládá dávat tolik energie najednou, ale ty baterky jsou schopný dát energie hodně najednou. Zvlášť když jsou tři, takže já můžu prostě mít na tom, na té mojí bojové lodi tu velkou, tu velkou trysku a ona to prostě utáhne poměrně bez problému. Takže tak. Teď jdem ze spoda, protože, počkat, ale já mám měl ještě něco tady, ne? To už je a tady to není. Tady to doděláme. A pak se budeme muset mrknout ze spoda, protože tam je ještě spousta nedodělaných věcí. Tak jo, jdem se mrknout ze spodu. To je takový líný hrozně, to je ta svářečka. Aha, tady. Tady to bude muset nějak trošku změnit, ale to už je detail, protože já tady prostě těch pár začatých odvrtám a to už je fakt detail. Protože tam už nejsou potřeba. Tamhle v tom, to mám asi taky hotový. No něco došlo, zase něco došlo. Tak se mrknem, co došlo. Letíme, ují. Tak já tohle to teda rovnou odvrtám, protože tohle to tady potřeba nebude. Až pocať. Tam už to potřeba je, teda z dvojka. A my se mrknout, co tady došlo. Tady je všechno a tady už kdyby konstrukční součástky. Konstrukční součástky jsou zrovna celkem lehký, ne? Jestli se nepletu. Že bych je dovezl sám, jak nemusím s touhle s tou svářečkou vítat, protože je pěkně těžká. A jo, proč ne? Doletím to sám. Takže součástky, tady to všechno vyházím a vezmeme konstrukční součástky kopec. 520. To by mohlo stačit, ne? Tady já nevím, ale kolik třeba stojí jedna z... Já, tady je díra. Jdu to opravit. Tak, paráda. Kolik ono to z těch konstrukčních součástek stojí? Jo, to stojí 40. Uvidíme, kolik toho mám u sebe. No, dáme to dovnitř. Všechno to dáme dovnitř. Tak, popoletíme se kousek dál. Takhle, nasedneme do naší svářečky. Asi si nebudu dávat kameru, protože teď vidím celkem dobře. Jinak já když přidržím Alt, teď ovládám normálně svářečku, jak víte, ale když přidržíš klávesu Alt, tak se můžu otáčet sám. Nemůžu se sám lítat s Altem, ale můžu se rozhlížet s Altem, což je příjemný. Takže já teď se můžu prostě otočit někam jinam a vidět, koukat přímo na ní, pak budu tamhle dělat, tak se podívat tam a tak. Že nemusím jakoby takhle překlikávat furt z ovládání na neovládání a tak. Těch jen 300, dobrý. Tak, tamhle je ještě. Tak, dobrý, už to není červený. Už je to žlutý. Tak, a víte, co to znamená? Ještě tamhle je jedna nedodělaná. Tak. Tohle znamená, že by to mělo být všechno. Doufejme. Vypadá to, že jo, je to propojený s kontejnerama, je to propojený s kontejnerama. Dobrý, tak jo, mohli bychom dát dohromady další trysky, kicouvací a dvě dopředu, protože já mám teď jenom jednu dopředu a tamhle bych chtěl mít druhou, takže bychom mohli zkusit dát dohromady ty. Ale já se bojím tu moji velkou svářečku používat, protože ona to všechno ničí. Tak co, bude se nám tady naspoň, se nám tady nějaká loď, abychom ji mohli rozstřílet na cimpr-campr? No jo, tak si doukládá, já tady střihnu.
Tak, ale to se konečně doproběhlo, on nějak se to seká. Při něm vždycky, nevím, čím to je. Se můžeme podívat, že naše oxygen, náš oxygen tank na přetlakovou místnost už by se mohl možná pomalu doplnit. Já se podívám, kudy se do něj leze. Že já mám nějaký. Dobrý, je tady. Není z druhé strany. Takže tady tenhle ten už by mohl. Už tady má 7%. Už prostě je to na 100% plný ta místnost, takže se plní tady. Což je super zpráva. Podíváme se, jak jsme na tom tady s těma dle. Jestli už tam jsou nějaký procenta. Hele, tady. Škrábnutí. Tak, tam je taky škrábnutí. Já chci, aby moje loď byla skutečně fakt krásná. Nejkrásnější pod sluncem. Jo, ale tady se do toho nedostanu, protože ono je to takhle ze zhora. Haha, nevadí. Tak, se do toho dostaneme takhle. Oxygen tank. Tak, a já musím si nastavit, které, jo, to mám, přetlakovka, a tyhle jsou furt na nule, protože očividně furt toho nemám dost. Takže já se podívám se tamhle, do naší velké místnosti, která je nejplnější, takže teďko nám sem pustí, respektive ten vzduch je, tady se vystřelí ho trocha vedle, a tady už to zase není plný, takže my jsme teďko vyplejtovali tu malou zásobu, co jsme měli v přetlakovejch. Ano, to nevadí. Tady jsem se chtěl podívat, tady. Já tady 69 vzduchu. Tady už můžu dýchat v 69 bez problémů. Ale furt to není 100%. Furt se nám prostě neplní ty tanky, což já bych chtěl, aby se nám začala plnit naše ta stíhačka. To vypadá prostě dobře. Tady můj výhled. Au. Je. Yeah. Se mi otevřely dveře a já jsem si to nevšiml. Ne, já se jdu ještě doplnit. Ne, nejdu si nic doplnit, protože nemám dost taky kyslík. Nic neřešte, co jsem řekl. Nedává to smysl, nevšimejte si toho. Tyjo, mě se ta stanice tak líbí, teď konečně jsem ve stádiu, kdy jsem prostě spokojený, kdy prostě, je to krásný. Jenom, ale není, ještě úplně koukám, tady jsou stále díly, který bych já chtěl doplnit do. To je úplně roztomilý, tahle stavěc najednou oproti tým bojový lidi, to je prostě. To je nic. To je kokpit s nějak pár blbůstma připojenýma. Na sobě. Takový roztomlý najednou to připadá. To je fakt scout, to je opravdu jenom průzkumní lodička. Takže vezmeme si ocelové pláty a jdeme dodělávat detaily na naší lodi. Takže. Tak. Ne, tohle. A jdeme na to, jdeme to sem plácnout. Jdeme to dobře. Stavit, paráda. Tak. Dneska děláme takový kosmetický detaily, než se nám objeví nějaká loď, kterou by se mohli rozstřílet. Tak. Tamhle jsou nějaký díry, které můžu opravit. Tak jo. Tak. Tak, hezky rukou, proč ne, že jo, je to na pohodu. A doděláváme takové naše restíky prostě. Věci, které už dlouhou dobu slibuju nebo chci dodělat a nějak jsem to nezvládal. To znamená, že dneska se ještě zkusíme dodělat ty trysky. Dneska je takový odpočinkový díl prostě. Oproti minulýmu, který byl takový hodně failovací, tak dneska to bude na pohodičku, hezky. Odpočinkový díl. Z minulýho dílu jsem šťastný nebyl, protože to byl fakt jeden fail za druhým. A teď to vypadá líp. Teďko se nemá moc co pokazit, teda dokud nebudeme lítat s tou lodí. Super, tady už všechny díry jsou vyplněný. Tady to vypadá dobře, hele, tady jsou ještě nějaký promáčkový místa, tak je opravíme. Tak, ještě tamhle bylo nějaký. Ještě někde určitě. Nebo ne? Tamhle. Já chci, aby moje loď bylo prostě eňo ňuňo. Perfektní, vyladěná do posledního detailu. Autosave zase. Tak jo. Tak save dosaveoval a já se jdu podívat schválně do nastavení. Hra. Kde se to dá zvednout? Ují opacity zvedne možná trošku. Ne. Tady tohle zvedneme. Ne, já to musím opak stáhnout.
Protože já když to stáhnu, tak je průhlednější. A to já chci, protože já si nejsem jistý, jestli to neplatí na kameru. Tady není, jo, autosave, pravidelnost autosaveu. No to je asi v nastavení světa, bych řekl. Obecné. Ono je to asi v nastavení světa, tak já to budu se nastavit v nastavení světa. Tak jo, ještě barvy. Barvy bude muset někdy udělat. No ale do nich se mi to nechce, protože to je hrozná pakárna. Tak, počekujeme, jestli ještě není někde něco promáčnutýho, případně nedodělanýho, co by chtělo opravit nebo tak. Tady se mi zdá všechno v pořádku. Jo, tady je samozřejmě teda ta tryska. Tady není něco promáčkýho, tady je. Je to tady trošku promáčky, jak to odpromáčknem. Hotovo. To byla kiriky, ani jsem neviděl iskry. A to bylo promáčknutý jen opravdu hodně málo. Tak, ono je to úžasně vidět proti tomu světlu, ale zdá se, že tady už je všechno v pořádku. Ne, ještě tady jsou nějaký drobný promáčknutý. A fakt maličký. Ty ani mi neukázou, jsou tak malý, že mi to ani neukáže. Že to dělá iskry, tady je taky, trošku. Není to moc vidět, ale je tady. Tak, perfektní. A to je všechno. Obě. Tak jo, tak jdeme na tohle. Co tam chybí? Chybí tam ocelové trubice a součásti trysek. Takže moje velká svářečka je kde? Kde je holka nezbeda? Mámhle. Jsem ji přeparkoval, protože mi stínila nad mojima solárníma panelama, to já jsem nechtěl. Tak jo, kolik pak sobě máš konstrukční? Toho málo, ale to druhý bylo ocelový trubice velký, tak těch máš dost. To je super. Tak, já se bojím, že budeme muset uhnout tady drtičem, protože on je přímo nad mým dokováním. No, přímo nad ním není, ale je nebezpečně blízko. A já nechci další srážku. Já za boha nechci další srážku. To je s ním uhnem. Tak, a taky ho opravíme, protože on je taky trošku pomuchlanej. Tak ho trošku odpomuchláme, ať je krásnej. Prostě po dnešním díle bude všechno krásný u mě. Tady je to hodně pomuchlaný. Tak, chlape, už jsi krásnější. Těžko říct, že tyjo, ten drtič původně byla, je ukradená loď, co? Když to ani nepřipadá, já už jsem se na ně tak zvykl. Ona se taky hodně změnila, jako no. Ona už se hodně volámala a tak všelijak. Třeba tady to vypadá, že skoro je poslední blok ten kokpit, ale to rozhodně tak nebylo. Tak co, tady to nevypadá moc pomuchlaně, dobrý. A z druhé strany to je pomuchlaný tady dole. To odpomuchláme, ať je to krásné. Tak, a ještě tady dole. To jo, to bylo hustě tam promáčknutý skrz ten reaktor. Tak, dobrý. Zde je to v pořádku. Jo, tohle je v pořádku, jo. Tady je to všechno v pořádku, jo. Tohle není v pořádku. Tak už jo. Tohle taky není v pořádku. Už jo. Tohle je v pořádku. Tohle vypadá už, že je všechno v pořádku asi. Všechno je krásné. A tak, jak má být. Vypadá to tak. Tak jo. Tamhle máme teda moji svářečku. Na ní není moc co promášnout, protože ona na sobě nemá obyčejný bloky. Ona je stavěná taky velice skromně. Tak, semhle. Dobrý, senzor sepnul a já musím říct, aby do mě nenaboural. Jsme jak moc nebezpečně. Hele jo, všímej si mě jako, jo, kámo. Jako já tu jsem taky, jo, hele. Úplně, tyjo, teďko jsem si vzpomněl na Interstellar. Chtěl by to dokovací kameru, to by byl úplně Interstellar. Interstellar, mimochodem film, který jsem si dlouho odpíral, furt jsem na něj neměl čas nebo tak, nedávno jsem se na něj podíval a úplně mě uchvátil. A je bombovej. Takže trysek nemáme moc. My toho nemáme moc. Už dáme vyrobit. Ale toho vyrobit hodně. Máme toho vyrobit tak 4000. 4500 nebo 5 rovnou. Tak, já na to určitě nebudu mít, mě určitě něco dojde kvůli tomu. Ale zatím nedochází. Ale dojde. A raket taky už není moc. Tak, kdo by měl další rakety?
Tolik zase, ne? Tak stovku. Tak, tohle se vyrábí, já nechci vidět, co mi dojde. Já nechci vidět, co zase budu muset kopat. Líbí se mi, jak jsme trošku stáhli jak máme průhlednější ten interface, líbí se mi to víc. A schválně se chci podívat, jak to funguje na kameru. Takže tebe chci, aby si zajel, a já si chci zkusit tu kameru. Jestli kamera je taky míň viditel, jestli je taky průhlednější nebo ne. Zdá se mi, že ne. No možná jo, o něco. Fakt nevím, možná jo, možná ne. Tak, tedy nastoupíme a jdeme na to. Tamhle teda byla jedna rozestavěná. Tak letíme tam. Tak, zpětná. My budeme mít teď aktuálně dvě zpětné velké trysky. Zapnout sváření. A nesmíme se to ani dotknout. Protože jinak to prostě vybuchne a zase o to přijdem. A to já nechci. Jsme fakt jako opatrně. Tak, opatrně, pomaličku. Polehonku. Jde, já jsem úplně mimo, co? No jasně. Tak, něco chybí. Já jsem řeknul, co tam chybí. Co pak tady chybí? No, málo součástí trysek. Jsem myslel, že to bude stačit, že už tam nějaký jsou, ale ono jich tam nebylo dost. A ono tam chybí teďka maloučko už. Takže nastoupíme, odsouváme a jdeme si nabrat další. Já to možná tady vezmu dolů, protože tady je to takový lehčí dole. Tady, přesně tak. Tak. Přistá to patrně. Najednou se to hýbe mnohem rychleji, líp, protože už tam není tolik věcí. Už jsme totiž hodně těch součástí trysek odendali. Tak, připojit. Velká svářečka a součástí trysek. 100, něco došlo. Zlato došlo. Nikl došel. Nebo zlato došlo. Zlato tam je, nikl. Nikl. Nikl máme hodně. Zlato došlo. Zlato se rafinuje. Nikl, ale proč tady není nikl? Nikl máme hodně. Co to podíváme. Nikl máme 17 tisíc, to je hodně. Ale to zlato, no. A zlata máme tady taky 4 tisíce, tak ono muselo došlo do něco jiného. Hořčík je potřeba ale až na tohle. Na tomhle je platina došla. Ne, platina došla a... Ne, platiny máme v kopec, ale nemáme ji odrafinovanou. Takže já potřeba, aby se nějaká rafinovala. To je pakárna. Se bude rafinovat dlouho. Tak, a zlata máme dost, to je fajn. Máme ho poměrně slušný zásoby. Zlatý ingot. Máme tady 4000, 2000, to je dost, to je prostě hodně. A teďkon... Vememe teda něco málo těch... součástí trysek, 140, no budíš. Na tu jednu trysku to bude stačit. Na tu, co tady máme rozděleno, to bude stačit úplně s klidem. S rezervou ještě. Tyjo, dneska se na docela jedině naspawnovala žádná loď. A já vím, co my uděláme. Opravíme, dostavíme tohle a... No... Bomba. A je to. Tohle vypnu. Letím s tím někam dál. Ať nejsme moc blízko. No tak to dosejvuj. To střihnu zase. Tak už dosejvoval, konečně. Letím někam dál, aby jsme nenabourali. A... kde já jsem nechal tu moji bombardovací loď? Tu destruktivní. Neho ničitele. Nepojmenuji ničitel. To je dobrý nápad. Ale nejdřív musím vymyslet, kde já ho nechal. Tamhle. Tady není moc bezpečný.
Já ho připojím, já ho zadokuju, jdeme s ním přistát. Tentokrát už můžeme přistát kam chcem, což je super. Protože už máme připojený všechny tyhle ty konektory, takže já třeba, mi se líbí tenhle. Tak já si zadokuju na tenhle. Taky to jsou vyplý, což je správně. Všechny zbraňový systémy mají být vyplý. Tak, přistanem doprava trošku. No tak. Tak, přistát. Vypnout motory. Zahrát baterky, dát dobíjet. A oni, když je dám dobíjet, tak se dobíjej. A doplňují energie. Budou dobitý za 11 sekund. A ty tanky se budou ještě úplně buví kdy. Počkej, tam je autorefil. Jo, ale to je, že doplňují ty flašky, ne? Případně to tam dám taky. Tak ať doplňují flašky, proč ne, že jo? Já nevím teda přesně, co to znamená, ale autorefil, nepíšou to, já si to zjistím. Každopádně teďkon jsem k tomu, že se nám nenasponovala zatím žádná loď. Tak já tady dám střih a myslím, aby byl konec teďkon, tak ještě až se nějaká objeví, tak já se zase přihlásím a zkusíme ji nějak zrušit. Do té doby tady budu dělat nějaký, možná budu těšit nebo něco takového, nebo nějaký drobnosti tady budu dělat, třeba tady je to koukám ještě pomuchlaný. Uvidím, co tady budu, možná nebudu dělat vůbec nic, budu sledovat YouTube, těžko říct. Potom vám řeknu, co jsem udělal, to je nějaký divný světlo. No, každopádně uvidíme se za chvilku. Tak jo, jsem zpátky, chviličku potom, co jsem samozřejmě přestal natáčet, se nám tady objevil mining transport, což by mohlo jít zničit. A my to zkusíme. Dáme tady v šanc naší loď. Tak, odblokovat, odemknout, jo, já jsem zapnul baterky. Tak. A jdem se jí podívat na zoubek. Je 10 kiláků daleko, to by ale pro naši loď neměl být problém. Tak já jdu do kokpitu a zapneme zbraňové systémy. Doletíme tam. A uvidíme, co nás čeká. Dobře. Zpráva pro příště. Musím si dát dopředu kameru, která se dá zazoomovat. Protože já teďko na dálku vidím jenom tohle, vidím tu tečku, nemůžu ji zazoomovat a nemůžu se podívat. Počkej, nemůžu já kameru postavit ručně? Oni jsou poměrně levný ty kamery totiž. Nemůžeme udělat improvizovaný upgrade, nemáme něco z toho u sebe. Nemáme nic. Kamera stojí počítač a malý ocelový pád mám, počítač nemám. Že bych tady ještě někde zkusil vybrat počítač, nevím kde teda. Baterce ne, tady ne, já bych rád, hrozně rád tu kameru měl, ale nevím, co tady můžu rozebrat, tebe, tady dost počítačů, takže tady si vezmeme trošku počítačů, tak. A musím si vzpomenout, že to pak musím opravit, kamera, počítačů máme teď dost na kameru a dáme ji sem. Protože víc dopředu jít dát nemůžu, tady už by to všude byl. No, můžu jít dát sem. A nebo nemůžu jít dát na trysku, to asi ne, co? To bych se divil, kdyby jo. Dáme jí semhle. Tak. To bude náš dalekohled v podstatě. Tak já si to teď savenu, abych o to... Ano! Nepřišel, když něco podělám. Pátky do hry. Seklo se to. Dobrý, dobře, ono se to jako ukládání prostě trvá dlouho, dobře. Tak, nasednem. Mrknem na kameru. Zobrazit. 6. Zazumujem. Tak, letíme k tomu, jak to vypadá. No, uvidíme, jak to má zbraně. Protože po těch mi musíme jít jako první. Ono to určitě bude mít autoturety. Autoturety jsou celkem problém, protože jsou nebezpeční. A tamhle to je jenom šutrák. To vypadá jenom na šutrák. Dobře. Tak zase zapneme inerciální tlumiče a letíme tamhle.
Ale musíme zjistit, kde to má zbraňový systémy. Protože jen tak, ale zapneme, protože už jsme dost blízko a já bych do toho nerad vlítnul. Zapneme zbraňové systémy, nebo ty už jsou? Už jsou. Tak jo. Jdeme na to, já se ještě podívám raket dalekohledem. Pokusím se něco najít. Nemá zbraně, já žádný zbraně nevidím. Hele, ale jestli to nemá žádný zbraně. Víte, co to znamená? By znamenalo, že... Proč jsem to udělal? Že se nemá jak bránit? No. Dobře, jdem to zkusit. Jdem na to, projdeme nejdřív vedle ní těsně. A možná do ní trošku vypálím. Uvidíme, jak to dopadne. Kdyby měla zbraně, tak by po mě... Oh, jo, má... Ale kde? Tamhle, oh. Dobře. Co se přesně stalo? To mi dostřílá kokpit? Dobře, počkat, ne. Nechci ukázat, chci si to načíst. Tak jo, jsme tady, kousek po tom, co jsme si tady dostavili naši kameru a jdeme se na ně to podívat znova. Takže, dozvěděli jsme se, že loď má turety. Ale nevíme kde. Pravděpodobně za stran. Aspoň to jsem jako usoudil z toho nějak. Takže my přiletíme k ní blíž. A podíváme se na ní z dálky trošku líp. Protože to není dobrý. To, co nám provedla, není fajn. To bolelo. To od ní nebylo vůbec hezký. Tak, přiletíme... Tak na kiláček, protože na kiláček ona ještě nestřílí. A to už jako začít možná zpomalovat. Protože já dozadu mám jen dvě malé trysky, dopředu mám jednu velkou a ona to hodně udělá. Tak, dobrý. Tak, se na to podívejme. Ale já nic nevidím. No tak není zkušel vystřelit. Pic. Sakra, nevím, jak ono to letí. Zasáhl jsem jí. Nechci vystupovat, tak spíš na to chci vystupovat. Ne, chci kameru, boha jeho. Co jsem to provedl? Boom. Zdá se mi, že jsme jí vyřadili ty reaktory. Jestli jsme jí... Ne, nevyřadili, protože... Ne! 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 Co jsem to provedl? Protože jí furt svítí svítí ten maják. Dokud jí svítí maják. To znamená, že má stále kameru. Reaktor. Ona má to ještě jeden na druhé straně, asi. Tak už umři. Ne, už po mě střílej. Nech toho. Už jsem to střílíš. Holka, neblbni. Jak jsme na tom s těma raketama? Nemáme rakety. Dobře. Vystřílili jsme všechny rakety. Já jsem se jim měl nabrat do karga totiž. Máme už jen kulomety a ty zaměříme tamhle. Oh, přesto něco vidět. Protože tam jsou jejich turety. A nebo bychom mohli zkusit ten maják, mě štve, přes ně není vůbec nic vidět. Můžu zkusit to dostřílet, jo. Ale vůbec nevím, jestli se trefuju. Záblesky jsou něco strašného. Ne, už to po mě taky střílí. Dobře. Zkusíme zase prolítnout vedle. No nebo radši ne, ono by mi to do mě zase začalo stříhat, to by bolelo. Hele, ty tvoje turety se mi nelíbějí.
Zapadá to na ně. Skoro. Jo, jeden je dole a jeden ještě na druhé straně. Takhle se na to má totiž. Jeden je ještě na druhé straně. Určitě. Já úplně ho tam po něm vím. Ale počkej, já ho nemusím ničit přece. Já můžu přilítnout z jedné strany. Ježišmarja, co jsem to zase provedl. Tohle nesmím dělat. Nechtěl dát něco jiného než tohle. Můžeme přiletět zprava. Protože zprava už je to odkrytý. Protože zprava už nemá ten turec, co po nás předtím střílel, ale má tam ještě jeden stále. Tady po mně střílí. Už ne, protože už je... No prčic, nech toho, budete hloupá. Autosave, asi, jo. Je to daleko, 500 metrů. A ještě ne, musíme jít ještě víc do boku. Břehna jí chce letět ze strany, opravdu ze strany, takže šestkou se na ní podíváme, jak jsme, pod jakým úhlem. Musím ještě letět, ještě musím letět do strany. Tak. Nebo ho zkusím rozstřílet zase, protože už mě štve. Dobře, my zkusíme rozstřílet ten druhej. Tohle úplně minulo. Proč to neletí? Jo, my jsme nějak asi... Totiž nejspíš... Přišli o nějaký trysky určitě. My jsme přišli o trysku dopředu? Jo. Co je na ní špatně? Na ní je špatně hodně, součástí trysek, dobře. Opravíme ji z tohohle. Jo, ale v tom je jenom jedna, no do prčic. No tak to neopravím odsaď, to teda ne. Dobře, musíme improvizovat. Musíme tvrdě improvizovat, takže my uděláme tohle. Tohle z toho odřežem. A tohle z toho postavíme z toho. Zbytek věcí si tam odložím, ať to zbytečně netahám. Au, no to musela do mě vypálit, viď? To je lov. Ona nám zmizela, viď? Ona už zmizela. Ona už si to rozmyslela, ona už se rozhodla, že je moc daleko a utekla nám. Despawnovala se. Ne, přišli jsme o ní. Tak, tady to máte. To byl náš lov, no. Nic moc, co? Ale nechybilo moc, chybilo by ještě sundat ten jeden turet a... Ne, problém, že oni jsou fakt velký, ty lodě. Já on něco s ním improvizuji, fakt problém. Ale tohle video už mělo půl hodinu ještě před tím naším lovem, takže já... To tady ukončím, zpátky si doletím za kamerou, opravím si loď za kamerou a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli ano, nezapomeňte dát like, jestli k videu máte cokoliv co říct, napište mi komentář. Jestli nechcete přijít o další videa, dejte mi rozhodně odběr. Jestli chcete otrovat své známé, můžete mě sdílet. A jestli se mnou chcete jakýmkoliv způsobem komunikovat, přidejte si mi na Google+, odkaz najdete v popisku videa. Já se vás přidám zpátky, můžeme pokecat cokoliv. Ještě jednou doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau. Okay, baby.